Takže vás vítám tady u dnešního webináře s trochu provokativním názvem Jazykové podnikání bez lekcí jeden na jednoho, neboli bez individuálních lekcí. Ten název je trošku provokativní, to přiznávám. Jsem moc ráda, že vás je tu tolik sledujících. Je vidět, že to téma pravděpodobně s vámi nějak rezonuje, podobně jako rezonuje se mnou. Takže zdravím všechny, kteří koukáte živě, i kteří třeba na mě koukáte ze záznamu. Budu ráda, když budete odpovídat, interagovat se mnou, když se mě budete ptát samozřejmě. A to i když koukáte ze záznamu, tak napište do komentářů, já se k těm odpovědím nebo k těm otázkám vašim budu průběžně vracet. Tak jo. A abychom teda zahájili nějakou hezkou otázkou, tak já se vás rovnou zeptám, proč si myslíte, že tenhle ten webinář probíhá ve 13.00? Je tam určitý důvod a zkuste ten důvod uhodnout. Není to tak, že bych vás chtěla zkoušet nebo nějak vás ždímat, z vás ždímat nápady, ale ono to s tím dnešním webinářem trošku souvisí. A takže zkuste uhodnout, proč pořádám webinář ve 13.00. Jestli to má něco, co dělat s algoritmem Facebooku nebo s mým časem, zkuste hádat. A já se představím pro ty, kteří mě neznáte. Moje jméno je Klára Pirklová. A 20 let se představuju jako lektorka angličtiny, ale teďka vlastně v posledních několika měsících jsem se zároveň začala představovat i jako learning designerka. To znamená, že vlastně pomáhám navrhovat různé typy různých služeb mimo vlastně ty klasické individuální hodiny. Tak a už tu máme nějaké odpovědi. Jo, takže Lucka Havlíková hádá, že webináři ve 13, protože lektoři mají pauzu na oběd mezi lekcemi, super, protože máte čas, Anna Burjánková. A protože lektoři mají čas, Kateřina Valentová, skvělý, Kate Chydny, děti usnuly, paráda, ženský, vy jste dokonalý úplně. O individuální výuky mají lidé zájem spíše ráno nebo večer, Kristýna Racchan, doufám, že jsem to přečetla správně, a děti spí, díra v rozvrhu, a většinou výuka v této době neprobíhá, anebo cirkadiální rytmy. Paráda. Úplně všichni jste narazili na to, že vlastně je to záležitost času, je to záležitost volného času a v mém případě je to skutečně záležitost toho, že já vím, že ve 13.00, i kdyby se cokoliv dělo, i kdyby se cokoliv rozsypalo, tak moje děti mají polední klid a prostě mě nechají v klidu. Takže je tam zkrátka to časové hledisko, o kterém se budeme dneska bavit. Já neučím jeden na jednoho. Ne, že bych se tomu vyhýbala, ale je to přesně z toho důvodu. Mám děti, které stále vyžadují hodně pozornosti a v průběhu roku 2020 prostě nešlo téměř vůbec učit tak, že bych se s někým scházela přes den v takovýchto podmínkách. Jediné, co jsem zvládla, bylo scházet se vlastně se skupinovými kurzy večer, když manžel se vrátil z práce. Takže já jsem vlastně hledala, jakým způsobem můžu spolupracovat s těmi studenty, kteří se mi stále ozývali, protože jsem měla prostě ten marketing už dobře nastavený a teď jsem je samozřejmě nechtěla odmítat. Takže
jsem vlastně si vymyslela takových jakoby pár modelů, respektive nevymyslela jsem si je jenom tak, že by se mi vnuknul nějaký nápad, ale hodně jsem sledovala, co se děje na trhu, co se děje na e-learningovém trhu, jak to dělají třeba učitelé v jiných zemích, a vlastně jsem s těmi studenty začala spolupracovat ve více takových režimech. Ale společné pro ně bylo to, že jsem vlastně nemusela být v reálném čase nikde jakoby sedět ve stejnou chvíli s tím studentem. Takže takový jakoby jeden model byl ten, že jsem vlastně učila skupinové kurzy v blended režimu. To znamená, že jsme se scházeli jednou týdně, ale aby ti studenti, ti, kteří chtěli třeba z toho kurzu se posunovat rychleji, tak vlastně vedle toho jsem jim ještě připravila takovou sadu materiálů, buď to bylo v Google Classroom nebo na nějakých jiných platformách. Už jsem o tom mluvila, že mám docela ráda Padlet nebo takové prostě různé platformy, a vždycky jsem jim nasdílela, co vlastně by bylo třeba vhodné dělat v průběhu těch 10 týdnů, a buď to byly nějaké autokorektivní cvičení, nebo prostě to byla nějaká předem natočená videa a tak dále. A druhý takový režim, který vlastně, ve kterém jsem měla řadu studentů, bylo, já se jenom koukám, jestli všechno funguje. Jo, asi jo, dobře. Tak jo. Druhý takový režim byl vlastně se samouky. To znamená, že já jsem vlastně těm studentům, jsem se s nimi sešla a vysvětlila jsem jim, že teďka teda nemůžu učit jeden na jednoho, ale že mám dobrou zkušenost s tím, když oni vlastně dělají nějaké, když jim udělám nějaký kurátorský výběr materiálu nebo úkolu, a budeme se scházet třeba jednou za čas k nějakému setkání. Takže to byly takové dva nejdůležitější režimy. A já jsem potom vlastně zjistila, že řada těch studentů ani o žádné lekce individuální nestojí. Což pro mě bylo takové velké prozření, že vlastně možná i ty potřeby těch studentů se za tu dobu, kdy učím, velice změnily, a že vlastně ty možnosti e-learningu, digitálních nástrojů a tak dále opravdu umožňují širší škálu. Já se vás zeptám, kdo z vás tu učí v nějakém, řekněme, blended režimu. To znamená, že využíváte jak nějakou přímou výuku, tak vlastně i, řekněme, nějaké vedení, ať už jakékoliv, prostřednictvím technologií digitálních. Tak budu ráda, když mi napíšete. A doufám, že mě všichni slyšíte teďka už. Samozřejmě nemusí to být jenom to, co jsem popisovala. Řada lektorů využívá taky nějaké třeba jazykové výzvy, kde vlastně nashromáždí nějakou skupinku, třeba do facebookové skupiny, nějakou větší jakoby skupinu, a tam vlastně s nimi třeba měsíc spolupracují v nějakém intenzivnějším režimu, ale také se s nimi nescházejí v té synchronní podobě. Aha, tak to mám nějaké odpovědi. Kateřina Valentová, aktuálně nabízím samostudijní balíčky. Aha. Karolina Rybková taky má nějakou zkušenost. Aha. Jo, Hanka Šimáčková, zdravím Hanku. 4 studenty v kombinované výuce, online lekce a samostatná práce. Aha, skvělý, takže tu máme nějaké zkušenosti. Ty lekce jeden na jednoho, jak říkám, je něco, co nedělám, protože jsem zjistila, že vlastně je nepotřebuju.
Nicméně v roce 2020 jsem měla vlastně několik studentů na takzvaném jakoby VIP individuální lekci. A já když jsem potom jakoby připravovala tenhle ten webinář, tak jsem si říkala, že vlastně si myslím, že do budoucna, pokud někdo bude nabízet individuální lekce, tak to bude skutečně nadstandard. A my jsme zvyklí teďka, že je to standard, že se prostě sejdeme s tím studentem, že mu věnujeme tu hodinu času a že vlastně potom ještě je třeba nějaký follow-up a tak dále. Nicméně, tak jak se vyvíjí, řekněme, e-learningový průmysl a vůbec, jak se vyvíjí ta jazyková výuka, a tak mi z toho skutečně vychází to, že ty lekce jeden na jednoho budou do budoucna opravdu ty VIP lekce, a za které si budeme říkat hodně peněz. Samozřejmě budeme muset jako protihodnotu poskytnout tu kvalitu. Nicméně, myslím, že to skutečně nebude ten standard. Klidně mi můžete někdo oponovat, je to taková moje teze, takže může se tady rozvinout nějaká diskuze. Nicméně faktem je i to, že pokud máte třeba podnikání postavené jenom na lekcích jeden na jednoho, tak sami víte, jak strašně je těžké, aby to podnikání se někam rozrostlo. A je to nejenom kvůli tomu, že váš čas je omezený, ale i kvůli tomu, že i když si nashromáždíte nějaké spolupracovníky, tak vlastně i ti spolupracovníci nějakým způsobem prodávají ten svůj čas. A pořád tam jakoby je taková prostě přímá úměra, čas, peníze. Jo? Takže není to tak, že vlastně člověk by měl nějaký úplně skvělý nápad, který by fungoval jinak a který by vlastně přidal tu hodnotu nějakým jiným způsobem. Takže taky to je taková moje teze, že prostě jazykové podnikání dlouhodobě nemůže růst, pokud je postavené pouze na těch lekcích jeden na jednoho. Co s tím můžeme dělat? Za mě je to rozvoj online služeb. Je to prostě online služba nerovná se videokurs. To je důležitý říct si na začátek. Online služba v jazykovém podnikání nerovná se tvorba videokurzů, které se prodávají automatizovaně. Samozřejmě, že to je super, když máte videokurz, který se vám prodává automatizovaně, a vlastně je to určitá meta. Nicméně mezi tím existuje ještě spousta dalších variant. Ať už třeba v podobě těch skupinových blended kurzů, kdy to má opravdu velkou hodnotu i pro toho studenta. A já studuju jsem na to moc hrdá, takže o tom hrozně ráda mluvím. Studuju teďka digitální technologie ve vzdělávání na Masarykově univerzitě, katedra informačních systémů a knihovnictví. A my jsme teďka v rámci takového projektu na semestrálního projektu vlastně pracovali na takové podobě, nebo vlastně zkoušeli vytvořit nějaký e-learningový kurz, který by byl užitečný pro základní nebo střední školy. A já jsem vlastně vypracovala takový, řekněme, e-learningový kurz pro gymnázia, kde často dochází k tomu, když prostě přijde student na čtyřleté gymnázium, chce si vybrat druhý cizí jazyk, a tak zjistí, že druhý cizí jazyk není úplně shodný, nebo nabídka toho gymnázia není úplně shodná s tím, co dělal na základní škole. To znamená, že třeba vlastně musí začít s tím cizím jazykem, s tím druhým cizím jazykem úplně od nuly. Pokud dělal na základce na druhém stupni francouzštinu a gymnázium nabízí pouze němčinu, tak vlastně začíná s němčinou od A0, přičemž se ovšem počítá s tím, že je alespoň na A1. Takže to je samozřejmě problém.
Takže vlastně ta moje práce spočívala v tom, že já jsem navrhla takový překlenovací online kurz, který by běžel paralelně s tím, co se děje v těch hodinách. Ten student vlastně ho prochází nějakým způsobem sám, má tam hodně svobodné volby. Avšak ten učitel samozřejmě ví, co se děje, ví, nějak to monitoruje, nějakým způsobem to prostě spolu koresponduje a tak dále. A samozřejmě, že ten paralelní kurz můžou využít i studenti, kteří se třeba necítí v tom jazyce tak silní. Takže to je jedna z možností, jakým způsobem se dá využít videokurs. I na tom poli prostě základních, středních škol. A pokud to ovšem domyslíme do podnikání, tak tam vlastně, pokud my si identifikujeme pro nějakou úroveň, které se věnujeme, nebo kde máme těch studentů třeba většinu, pokud si identifikujeme nějaké problémy, nějaké body, něco, co těm studentům prostě dlouhodobě dělá problémy, a z toho vytvoříme nějaký online kurz, tak to potom znamená, že vlastně vám se jakoby uvolní ruce v tom, že nemusíte k tomu tématu zadávat tomu studentovi tolik úkolů. Můžete vést celou skupinu, která vlastně, řekněme, je na nějaké úrovni, nebo řeší to ten problém, když vlastně ti studenti jsou trošičku třeba na jiných úrovních a tak dále. Tak máme tu otázku, děkuju za ní. Patricie Strnadová, jak je zapojené mluvení do tohoto kurzu? Děkuji a zdravím. Tak samozřejmě, že pokud se bavíme o videokurzu, tak videokurs je jednostranný do velké míry. Samozřejmě, že potom je skvělé, když tam je nějaká interakce, ale jakoby z mnohem větší míry je jednostranný. Nicméně, pokud potom uvažujeme o tom videokurzu jako součástí nějakého blended kurzu, to znamená blended je vlastně blend, je smíchaný kurz, nebo taková jakoby příjemná, prostě příjemně propojený kurz, tak pokud vlastně, řekněme, máme identifikované ty věci, které těm studentům činí potíže a dáme jim to jako určitý nějaký paralelní kurz k tomu, co se vlastně děje potom v těch hodinách, tak se to může velmi hezky doplňovat. To znamená, že v těch hodinách vlastně se může primárně mluvit a všechno ostatní, jako třeba gramatika, slovíčka, vysvětlování nějakých kulturních záležitostí a tak dále, může probíhat v tom online kurzu. Já jsem si jistá, že spousta z vás vlastně má nějakou zkušenost nějakých domácích úkolů nebo nějakého ještě dovysvětlování mimo lekce, když třeba se vás, pokud se bavíme o offline lekcích, tak studenti se vás třeba odchytnou před tou hodinou nebo po té hodině a vlastně ještě něco jakoby s vámi třeba chtějí řešit, tak vlastně i tohleto může být nějakým způsobem opečované v těch videokurzech. Nicméně, já se tady bavím o těch videokurzech, ale říkala jsem, že ta škála těch online služeb je mnohem širší. To znamená, mohou to být třeba nějaké challenge, to možná znáte, existují třeba nějaké programy, facebookové skupiny, možná to někdo i děláte, že vlastně si řekne, tak teďka vyhlašuju pro svoje studenty 28-denní challenge, kdo chcete, ať už jste na jakékoliv úrovni, prostě pojďte, uděláme si prostě nějaký spolu, pojedeme si nějaká prostě témata a já vám budu dávat zpětnou vazbu. Takže vlastně challenge s nějakou zpětnou vazbou. Ta zpětná vazba, samozřejmě všichni víme, že pro studenty je velice důležitá a někteří skutečně potřebují jenom třeba naťuknout tu zpětnou vazbu. A další věc je kurátorský výběr materiálů nebo úkolů. A tohle to moc krásným způsobem rozvíjejí digitální lektoři Ivana Kudrnová s Hankou. A vlastně
že v Google Classroom vedou studenta pomocí toho, že mu vlastně kurátorsky, jako kdyby kurátor v galerii, prostě vybíral fakt jenom takové ty velice kvalitní materiály, hezky zpracované věci, prostě dodával tomu hodnotu toho úkolu, to znamená ukazoval mu, jakým způsobem má interagovat s tím materiálem a tak dále. To je taky velice hodnotná věc, která podle mě má velkou budoucnost. Velkou budoucnost mají podle mého názoru i tvorba vzdělávacích plánů. A ono to vlastně souvisí i s nějakým tím kurátorským výběrem a i se spoluprácí se samouky. A vlastně spousta lidí, když se s nimi bavíte, spousta studentů, ať už jsou mladí nebo starší, tak vám řeknou, že vlastně nevědí, jak se mají učit. Je to něco, na co si někdo přijde sám v průběhu té svojí kariéry na škole. Někdo na to prostě nepřijde. A já třeba hodně vlastně s těmi svými studenty řeším, jak se mají učit, jak to mají zakomponovat nějak do toho svého života. Nejedná se jenom o to, kolik tomu věnovat času, ale vlastně jakým způsobem si třeba zaznamenávat ty slovíčka, jak si vést sešity, jak si třeba dělat záložky v počítači, aby to prostě nebylo na 100 místech naraz a tak dále. Takže i nějaké vzdělávací plány, prostě i s takovými těmi jakoby naťuknutími, jak se kdo má učit, mají podle mě velkou budoucnost a jsou vlastně alternativou k těm individuálním lekcím. Tak, já vám teďka řeknu takový příběh. Budu moc ráda za dotazy, reakce a tak dále, takže zatímco povídám a vám se něco honí hlavou, tak určitě se klidně ptejte. Já jsem se začala před 2 měsíci učit hebrejsky. A začala jsem se učit, protože jsem prostě viděla seriál Štýsel na Netflixu a hrozně se mi líbil hlavní herec, takže prostě z toho důvodu jsem se začala učit hebrejsky. Považujte mě za blázna nebo ne, prostě ta motivace tam naskočila okamžitě a drží se mě 2 měsíce. No a když jsem teda pocítila tuhletu vlnu inspirace, tak jsem si říkala, tak schválně budu se učit prostřednictvím online kurzů. Takže jsem si našla izraelskou lektorku, která má vlastně online kurzy pro úplné začátečníky. V té hebrejštině se začíná abecedou, samozřejmě, protože tam je jiné písmo, takže se člověk musí nejdřív naučit vlastně tu abecedu. Takže jsem si nejdřív koupila její kurz hebrejské abecedy. Úplně první, co mě na tom překvapilo, bylo, že ten kurz vůbec nebyl technicky kvalitní. Prostě měl zvuk takový nějaký jakž takž, obraz nic moc a nebyl vůbec sestříhaný. Ta lektorka prostě něco jakoby povídala, když se přeřekla, tak to nebylo vystřižené a vlastně jela dál. Nicméně obrovská vlastně hodnota toho kurzu spočívala v té didaktice. A na tom bylo vidět, že ta lektorka má skutečně velké zkušenosti s výukou úplných začátečníků a hebrejské abecedy. Ona byla hodně názorná, hodně vlastně psala na tabuli a měla takovou tabuli. Není to tabule, kterou bychom používali u nás, byla to zřejmě nějaká izraelská aplikace, nicméně bych to připodobněla tak možná k Jamboardu nebo k nějaké virtuální nástěnce, to znamená mohla tam kreslit, mohla tam psát, mohla gumovat samozřejmě, mohla tam vkládat texty a tak dále. A ona tam v průběhu toho vysvětlování té abecedy hodně malovala. A mně to prostě přišlo tak úžasný, že i když ta kvalita toho videa rozhodně nebyla prostě na jedničku, tak já jsem se tu abecedu prostě za 2 týdny naučila. A
vlastně tam ona zároveň, když kreslila, tak vyprávěla anglicky nějaké příběhy, nějaké kulturní vhledy do té abecedy, do toho jazyka a tak dále. A vlastně mě to přišlo všechno hrozně zajímavé, takže jsem si okamžitě koupila po skončení toho dvoutýdenního kurzu a jsem si koupila další kurz, videokurs. To jsou videokurzy, to znamená, já jsem se s tou lektorkou nikdy nesešla, já jsem vlastně jenom sledovala její videa, vždycky jsem si otevřela to video, ona to posílala zároveň na mail, takže vždycky jsem si otevřela ten mail, rozklikla jsem, dostala jsem se do toho systému a tam už jsem prostě sledovala ta videa. No a okamžitě potom jsem si koupila její kurz, prostě gramatika 1. A úplně to stejné, prostě ty kurzy, ten zvuk byl trošku lepší, obraz asi stejný. Opět to nebylo sestříhané, byly tam přeřeky, byly tam, trošku se to protahovalo tím, že ona něco napsala, pak se to rozmyslela a psala znova to stejné. A nicméně opět bylo prostě jednoznačné, že ta lektorka má velkou zkušenost s touhletou úrovní, že ví, jak to předat, ten jazyk. A já jsem vlastně za ten měsíc, co jsem jela, ten navazující kurz, tak jsem se naučila základy hebrejské gramatiky, ale nejen to. Naučila jsem se spoustu věcí, spoustu slovíček, jakým způsobem si mám víc slovíčka, spoustu vhledů do izraelské kultury, spoustu užitečných frází a tak dále. Takže ten online kurz pro mě byl skutečně velice hodnotný. No a co se stalo potom? Takže to je vlastně 6 týdnů a já se teďka učím hebrejštinu zhruba 10 týdnů. A potom jsem si teda koupila učebnici, která je skvělá, má to i nějaké MP3, ale říkala jsem si, mě strašně chybí ta lidská tvář. Já prostě chci někoho, kdo tou hebrejštinou žije a kdo mi to zprostředkuje. A v tuhle tu chvíli už jsem si teda našla lektorku českou, která učí hebrejštinu a nicméně, prostě když jsem projížděla ten svůj rozvrh, tak jsem zjistila, že prostě pravidelnou lekci hebrejštiny ani 30-minutovou prostě nejsem schopná do toho svýho rozvrhu vetnout. Buď by se to muselo pořád jakoby střídat, že by to někdy bylo prostě v pondělí odpoledne, jindy třeba ve čtvrtek dopoledne a tak dále, což pro žádného lektora prostě není ideální, to si musíme všichni přiznat. No takže jsme se domluvili a vlastně spolu začínáme teďka spolupracovat přes Google Classroom a já jsem přesně řekla, jak chci, aby to vedení probíhalo. A nebo vlastně jsme si to vyjasnili nějak, ona zase mi navrhla něco, o čem já jsem třeba ani neuvažovala na začátku a vlastně ta spolupráce se zdá, že se rozjíždí moc pěkně. Takže to je takový příklad toho, jak skutečně ty videokurzy můžou zafungovat. A nebylo to dokonalý technicky a rozhodně to prostě nesplňovalo parametry prostě dokonalýho videokurzu, ani ten marketing nebyl třeba úplně nějaký úžasný, ale ta hodnota byla absolutně jednoznačná. Já jsem se prostě za 6 týdnů dostala prostě z úplného začátečníka na nějakou prostě úroveň, jakoby téměř A1. Jo, takže to je jenom takové povzbuzení, jak to může skutečně fungovat. Jo, tady mám od Jaroslavy Vraštilové, taky jsem to zkusila s japonštinou a super. Máte taky zkušenost s online kurzem? To by mě zajímalo, jestli máte někdo zkušenost s nějakým kvalitním, dobrým, ne technologicky dokonalým, nicméně stále hodnotným online kurzem ve výuce jazyků. A to mi když tak napište. Tak, dá se uspět na trhu s tvorbou online kurzů? Zdá se skutečně, že dá a že je to čím dál jednodušší. A taková success story, taková prostě pro inspiraci, je Kasia Krasucka, to je polská lektorka, která učí dánštinu,
Možná ji znáte, někdo, jestli jste neslyšeli nebo neschledli její příběh, loni hodně proběhly takové jakoby success story, stories Kaši Krasucké. A Kaša Krasucká bydlí v Dánsku, učí dánštinu a prostě našla si takový segment trhu, který evidentně skvěle zafungoval. Učí dánštinu vlastně polské expaty v Dánsku. A nevím, kolik je polských expatů v Dánsku, a nicméně pravděpodobně dost, protože ona vlastně sdílela nějaká ta svá čísla a z toho je patrné, že minimálně v českých korunách má vlastně obrat několik milionů ročně. Takže to je určitě dobré sledovat takovéhle úspěšné lektory a jejich strategie. Ona dělá i nějaké kurzy, pravděpodobně nedělá lekce jeden na jednoho, to nevím úplně, to jsem si nevšimla na těch jejich stránkách. A nicméně dělá skupinové kurzy a za ty si nechává skutečně hodně platit. A co je její vlastně přidaná hodnota je to, že si dokázala zmapovat segment toho trhu a evidentně přesně ví, co ti studenti potřebují, protože pokud by to nevěděla, tak by ty kurzy prostě neměly takovou hodnotu, jakou ona jim potom může dát i v těch dánských korunách. A samozřejmě prodává v dánských korunách, takže to je taky dobré. Mám na vás otázku. Myslíte si, že je těžké vytvořit videokurs? Tak schválně, nechám chvilku čas a zároveň tady odpovím na pár dotazů. A Zuzana Reviero, zdravím, Zuzko. Mě by zajímal ten váš nabitý rozvrh. Je příprava kurátorských výběrů a výzev opravdu časově úspornější? A nemusí být. Nemusí být. A nicméně tam je pro mě jednoznačná přidaná hodnota, že já si můžu vybrat čas, ve kterém se tomu věnuju. A to znamená, že pokud vstanu v 5 ráno a věnuju se tomu do 7, tak prostě jsem tím taky strávila 2 hodiny, ale nejsou to ty 2 hodiny, prostě kdy je to pro mě nemožný. A to znamená večer například. Prostě já vím, že můžu učit maximálně 1 večer v týdnu, jinak to prostě rodina nedává. Nebo asi by to dala a určitě to bude dávat, až budou děti větší, ale prostě 1 večer v týdnu. A to znamená, že já tam prostě víc kurzů, na které jsou zase studenti schopni chodit, nevtěsnám. Takže možná bych neřekla, že je to nějak časově úspornější, nicméně důležitá je tam ta flexibilita pro mě. Takže na moji otázku, zda je těžké vytvořit videokurs. Kate Kidney píše, záleží o čem, pro koho, za jak dlouho, proč, jak moc bude veřejný. Čili odpovědi ano, ne, nevím. Aha, to je super, děkuju. To je přesně vidět, že je to hodně komplexní téma. Děkuju za to. Jarka, musí to být těžké, obdivuji všechny autory, v současné chvíli se účastním videokurzu zpracovávání fotografií, paráda. Markéta Kloubková-Jančíková, která má zkušenost s tvorbou videí, že nejtěžší je vymyslet obsah, aby to bylo pro studenty smysluplné. To je pravda. A Katka Valentová, příprava videokurzu může s náročností hodně lišit, vždycky bude záležet, jak komplexně to chceme pojmout. To je pravda. Tak. A
Já se teďka už nebudu věnovat videokurzům, ale vyhlásím soutěž. Já jsem si vymyslela takový dotazník pro vás, protože mě hodně zajímá, jak to máte právě s těmi online službami, ať už v podobě různých jazykových výzev, kurátorských výběrů, nějakých blended kurzů, nebo řekněme třeba personalizovaných spoluprácí, třeba když už máte ty studenty jeden na jednoho, tak v nějakém blended režimu s nimi pracovat. Tak jsem vytvořila takový dotazník, který, když mi vyplníte, tak můžete vyhrát nějaké ceny. Takže vás poprosím, kdo máte zájem vyplnit dotazník, tak ho najdete na bit.ly/ jazykové online služby. A kdo si to rozkliknete, tak vidíte, že kdo mi ten dotazník vyplní do pondělka, je to tak? Ano. Do pondělka do 12 hodin, to znamená do pondělka 9.8. do 12 hodin, tak ten má šanci vyhrát jednu z hodnotných cen. Dám odkaz do chatu. A jednu z hodnotných cen. A jedna z nich je jazyková, respektive nejazyková konzultace, ale konzultace o vašem podnikání nebo o didaktice, návrhu online kurzu, cokoliv, co prostě vás bude zajímat a já vám s tím můžu pomoci. A tak to je konzultace v hodnotě 2400 korun. A potom je to jedenkrát videokurs digitální výuka cizích jazyků a jedenkrát e-book digitální výuka cizích jazyků. A ten dotazník mi v první řadě pomůže zmapovat si nějak prostě ty potřeby, které jazykoví lektoři mají. A ať už je to prostě pomoc nějakou technickou stránkou nebo prostě s nějakým projevem na kameru anebo právě vymýšlení obsahu, scénáře, případně skutečně design toho online videokurzu, tak mě to pomůže si uvědomit vlastně, jaká oblast je aktuální pro vás, s čím vám můžu pomoci, ať už pomocí nějakých článků na blogu nebo takovýchhle webinářů, anebo prostřednictvím prostě nějakých ucelenějších programů. Takže budu moc ráda, když mi tenhle ten dotazník vyplníte, najdete ho i dole v komentářích, odkaz. A jak jsem říkala, můžete vyhrát hodnotné ceny. Takže, abych to shrnula, a jazykové podnikání jde samozřejmě dělat s lekcemi jeden na jednoho. Do budoucna si myslím, že lekce jeden na jednoho budou skutečně patřit k VIP službám. A pokud se na to chceme připravit, tak je dobré o tom už začít nějakým způsobem přemýšlet komplexněji. Vedle toho si myslím, že skutečně bude existovat jak ty videokurzy, o kterých jsem mluvila, jako ten videokurz hebrejštiny, kde skutečně prostě přijdu na stránku, zaplatím kartou, ten kurz mi hnedka přijde, já můžu začít hnedka studovat a ten lektor tam u toho vůbec nefiguruje, ale stále to má vysokou hodnotu. Takže tenhle ten typ videokurzů, anebo prostě na té škále mezi tím, jakákoliv forma spolupráce od blended kurzů přes nějaké challenge, kurátorský výběr, či skutečně jakoby koučování ve smyslu vedení toho člověka po té stránce motivace a tak dále. A budu moc ráda,
Pokud budete mít ještě nějaké dotazy k tomu, případně nějaké, řekněme, příspěvky do diskuze o tomhle tématu, když tady stále ta diskuze bude probíhat v komentářích, a já se k ní budu určitě vracet. Každopádně děkuju vám moc za pozornost a těším se u dalšího webináře. Naschledanou.